čau, já jsem Kebby Borta, vítajte u dalšího nového videa, protože já při počítači a jdem si zareagovat na další tadyho videjko, prozkoumavačka na podle mě nejlepší, jakou tady dal. Nevím, asi nejlepší, nevím, druhá nejlepší, ale nejlepší byly tunely, tam si nezareagujeme asi, možno, a toto je všetko, prostě toto je všetko, prostě toto je všetko začátek, hej, a my jdeme do videjka už. Jo, počkajte ľudia, rýchlo. No začínáme. Jo, počkaj, jo. No začínáme. Tam si mě to vzal, ale jdeme správně, v klidu, v pohodě. Jo, jsem, tady by to mělo být, podle GPS úřednicí. Jo, pozor. Ľudia, počkajte, že nevidím, lebo také silné svetlo, takže počkajte. Pokračujeme. Jdeme natočit úvod videa. Je tu starý opuštěný vojenský prostor, jdeme to prozkoumat. A doufáme, že tu nebudou žádný strašidla, že všechno bude v klídečku a užijem si to. Jo, tak. Tak to tady zakrikol, peň to zakrikol. To bych si přál, tak jdeme na to, lajkujte tohle video. Aj moje, jo. Jdeme, tam, jo, pojď. Ty krásno, tady je to úplně vyklizený, kámo. Já jsem myslel, že tu budou třeba samopaly, tanky. Taky myslel, ale... Kámo, tady byl kýbl, nebo co to je? Já jsem do něj kopnul. Nejdříve tu pavučinu. Co, ty krávo? Kámo, asi jsem si ho zlomil. Ty kráso, jdeme radši obloukem, ať z toho nic nevyskočí a nevystraší nás to. No ty krávo, to je sklep, ne? Jo. A do prčnic. Jdeš první? No tak jo. Ne. Já už jsem se to hecnul. Co když vyskočí něco z toho? To je fakt. Jsi si bál tam stát. Lidi, já jsem poprvé chtěl jít teď první a Vova mě předběhl, to není možný, tak já vypadám zase jako sráp. Protože jsem se podíval na ten týtel, jak tam za tebou byla, a když jsem šel puštit. Chápu. Kámo, na co je tady to prkno? Šíleně vysoko. Ale klidně teď tě pustím prvního tam. Mě už se nechce. Asi můžeš. Kámo, co to je? To je koupelna? Co to je? To je sprcha, ne? No, ale... Co děláš? Ale spadl. Nestraš. Nic než... Dobrý. Ale co je tam? Co? Kukuj, oni se zavírali se sami. Kráso, Vova. Co? Tam někdo je? Nebo kdo to dělá? Ukáž. Hej, tady nikdo není. To jsou ty duchové zase. Ne. Dívej se na tohle. Kámo, to je jako od krve. Do prčic. A tady někdo byl? Posvětil jsem? Hej, tady vůbec nikdo není, kámo. Co to je? Někdo by si se... Jaký krásu. Hej, co to bylo? Někdo běžel po schodech. Počkej na mě, Dělej. On je tam vzadu. Podělej, počkej. Dělej. Kdo tam je? Kdo tam byl? Ty krávo! Proč nás furt něco musí potkávat? Jo. Co to bylo? Kdo to je? Ten mi vypadá jak Martin. Jsem Martin. Hej, to je Martin z těch tunelů. Tady, Bobo. Co to bylo? Jak jste je nechali v těch tunelech? Sorry! My jsme se báli, my jsme byli posraný. Počkej. Nikdo tam není, dobrý. Tady, Bobo, nevíš, co se mi stalo. Bože, řekněš po cestě, musíme jít.
Normálně, v těch tunelech, no, já jsem šel prostě normálně za váma. Jo, něco mě napadlo, se sedl, protože mě to pusu a nemohl jsem na vás zařvat, tak jsem s těch chvilku bojoval. Co to bylo? A pak jsem mu dal tu ránu do toho, do masky, ale pak mě chtěl to uspávacím kapesníkem za nos a za pusu. A už si to potom nepamatuju, jsem usnul. Pak jsem se zbudil, jsem na nějakém křesle, svázaný ruce i nohy. A pamatuju se, jak na mě furt blbě koukal a chodil kolem mě. Potom si tam začal připravovat nářadí, že měl si mučit, Bůh ví co dělat. Měl tam pilku, sekeru, kladiva a nože. A to jsem fakt neměl, já jsem se fakt klepal, fakt jsem to nedával, protože to jsem tam nemohl vydržet. Měl jsem izolepu na rukou, na nohou, na rukou jsem se mi podařila roztrhnout. Pak jsem ji roztrhnul na nohou a jen tak jsem mu vyklous. To monstrum s plnou maskou za mnou běželo, mě i zase chytlo. Ale díky umění parkouru, který jsem se naučil z starého tutoriálu, jsem mu dokázal utíct. Pán Bůh zaplať za ty tutoriály. Kámo, rádo se stalo. Tak, jasný. Vem si baterku. Co? Dík? Kámo, ty jsi kouzelník s těma baterkama, kde jsi zas vzal? Au. Já mám hodně dobrý. To je hustý. Tady to znám, hoši. Tady to znám. Fakt? Jo. Tohle bývalý vojenský prostor, Ralsko. No. To znám z internetu, na tohle jsem koukal už. Ale když se dostane pryč, jsem projdu skrz ten barák. No, tak běžte první, ale hoši, běžte. Co? Sorry, to jsem byl jenom já. Blázen, z toho se celý pojď. Jo, už máme čas. Kluče, bude muset tam tudy. Jo? Jo, tady mám. Co to je? Hej, tady jsou dvíře. Cože? Co? Co? Ty krávo, to si děláš srandu? Tohle už je průvan, tohle to je průvan. Průvan? Tohle je ten normální průvan. Tak jdem dál, na to jsme zvyklí. Tak. Průvan. Ale ten v pořádku, ten je hodnej. Ale každý tomu říká nějak. My tomu říkáme třeba duchové. Jo. To fakt, ty vole. Hej, pozor, bacha hlava! Ty vole, máš to sejmu. A teď se přiznejte, jestli jste se taky lekli těch líš. Jo, trošku, kámo. Tak jo. A to je průvan. Dobrý, jdeme tudy, tohle je ono. Jo. Co to? Co proč jsou ty dveře zastěný, kámo? Kde je? Kam jsi vyzel? Zdrhejte. Wow, kde to jsme? Tohle je mega velký. Cože, koukejte, posvíťte tam. Ten strop. Ty krásu. Wow. Hele, a proč jsou tady tak ty dveře? Co? Ty krásu, zdrhejte, kámo. Jde za náma? No, prčíc, hoši. Pojďte kolem stromku. On nás pro nás slavuje, dělejte! Kameru! Tady, kde jsi? No už dělej! On je tam, dělej! Ty krávo, on mě držel, kámo! Běžte! Fuj! Vyvnetnou se v samu, kámo! Ty krávo! To byl on? Dělejte, zrejte už! Makejte, dělejte, zrychlete, já se bojím! Nevím, dopředu! Hele, dělník! Basa, to je super! Nestal, pojď, jdeme! Je pryč! Pojď, Skopnul jsem ho, podle mě už nás nesleduje, hele. Podívám. On je sakra! Do prčic! Zdrhejte! Parkour! Jo, ne. Musíme dropnout. Co? Cože, vejška tam? No dobře. To není jiná cesta, to je strašně vysoko. Kámo, do prčic, dělejte, jde po nás, dělejte. Borka, dělej! Dělej, už jde po nás, do prčic!
Kameru, chytaj, 3, 2, 1, teď. Vem kameru. Kde je? A sakra. Sakra, je dobrý, že nemusí skákat dolů. Hej, tady už jsme asi v pohodě, v bezpečí, hoši. Jsme na konci videa a my moc doufáme, že se vám tohle video líbilo. Dávejte určitě lajky, sledujte kluky na Instagramech, dejte jim odběr na YouTube, teda hlavně Vovovi. Yes, prosím. A merch, strašidelná prozkoumávačka, dole v popisu můžete objednávat nový trička. My se s vámi loučíme, pozdravujte mámu. Sakra. On je za námi! To není možný, už to prdě, my nebudeme mít bezpečí. Ľudia, keď sa vám toto video páčilo, už dávajte like, lebo to všetko. Toto je posledná reakcia dneska, lebo sa pôjdem už učiť, hej. Toto je všetko a čau.